Novej vozejk je rychlej jako vítr a silnej jako bejk. Svět s ním chutná zas jak propečenej steak. Život má spát, připadám si, jako bych měl aspoň 1,60 m a všechno je tak, jak má bejt. To není vozejk, mladej, tohle to je nějakej fake. To je kolo a s tím nesmíš do autobusu. Jo, ten, kdo má kolo, tak musí jít z kola ven, tak s pánem Bohem pac na pusu. Jsem ředitel tohle autobusu, mám svý pravidla a svý know-how. Jsi ředitel tohohle autobusu a je to autobus do stanice Ouha. Ouha. S kolem svým sem nesmíš, máš to tady černý na bílý. Nechtěj, abych tu řval na celý kolo, prostě si piš, že když s tím kolem i hned nezmizíš, tak něco uvidíš, nestrpím tady žádnou svoloč. Mám malý boty, ale práva mám úplně stejně velký jako ty, tak na to taky myslet začni. Co máš černý na bílý, není až tak černobílý, pro tebe je to kolo, pro mě pomůcka kompenzační. Jsi ředitel tohohle autobusu, svět ale nejsou jízdní pruhy. Jsem ředitel tohohle autobusu a ty mi se svým kolem neruš moje kruhy. Kolo je kolo a kolem zůstane, tak to bylo a je a nic se na tom nezmění. Blbec je blbec a blbcem zůstane, někdo má krátký nohy, někdo dlouhý vedení. Kolo je kolo a kolem zůstane, z těch tvých argumentů zůstává rozum stát. Blbec je blbec a blbcem zůstane, když máváš předpisy, tak měl by si je znát. Smluvní přepravní podmínky, článek 6, odstavec 15. Jiné pojízdné kompenzační pomůcky se považují za vozíky pro invalidy, pokud jsou svými rozměry a vahou s nimi srovnatelné. Nechci jen na tkách a nijak zvlášť netoužím po hádkách. Chci jen to, na co mám nárok, na to vem jet. Lidi jako já nežijou jenom v pohádkách, jedem v tom všichni spolu, tak nás nechte jet. Pustím tě sem s kolem a má autorita bude rázem z kolena. Jak to uděláš jednou, každej to pak chce. Pravidla jsou pravidla a to uzná i každej vidlák. Jestli chceš výjimku, vrať se ke Sněhurce. Jsem ředitel tohohle autobusu, odvolávej se třeba k Bohu.